Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Siege Survival Gloria Victis. Teď se musíme teda pořádně napít. Wow, máme žížu. Máme velkou žížu. Všichni mají velkou žížu. Skoro všichni. Tak, dobrá. Wait, proč on je tady? Proč ten začal tady? A ne tady? Zvláštní, ok, podivné. Dobrá, ty pojď. Jo, počkej, ty se pojď najíst, jo, jídlo mám vlastně zde, že jo, dobrý, ty se pojď napít, asi mlíka bude stačit, ty se pojď najíst, ty se dobel, hej, sem, tady máme vodu, tak, to by to, jo, jsi napitej, najezenej a zase nemocná furt, okej. Okay. Ne, budu se vyléčit asi, nebo já nevím. Teď by mě zajímalo, jestli stačí podávat ty léky jako před... před koncem. Před koncem... dne, jakože na večer, nebo jestli je to dobrý podat i během... jestli to je dobrý podat i během dne. Nevím. Hladové kozí... Počkej, ta jedna je velmi hladová. Oh, OK. Dobrá. Počkej, ty jsi nenapil. Ty jsi on. Dobrá, jedno. Hladové. OK, pojďme sem. Pojďme tady dodělat... nejspíš tu... to maso spravit, jasný, ty pojď. Můžeme něco opravovat mimochodem? Měl dělat viátor teda, počkej. Tohle nemůžeme dělat. Jedno prkno. Tyjo, přemýšlím, jestli to uděláme. Že spotřebuju, udělám jedno... Počkej, jako co potřebuju na upgrade tohohle? Já potřebuju 3 dřeva na to a to nemám. Do prčic. Okej, okay. No nic, tak uděláme jedno prkno. Takhle, ty dřeva pak musíme někde najít, to se nedá nic dělat. Převařuji dál vodu asi. Jo, ježišmarja, se musím dát, ale já nemám materiál, co? A máme nějaký materiál. Okej, okay, já se ještě potřebuji podívat, co můžeme stavět. Co by bylo dobré stavět, tak... tak se pojď podívat, co můžeme stavět. Ne, bych se podívat, co můžeme stavět. Ty, kolik máme té vody? 15, už to je dobrý, to je dobrý. Ty pojď udělat tu... nebo, ne, počkej. Pořadí věcí. Jo, dobrý. OK, co můžeme stavět? Rain Collector, ty bláho, já nevím, jestli to je dobrý jako... asi to bude dobrý Rain Collector udělat, co? Ty bláho, ale mě to sežere ty prkna. Voda zatím není úplně... Zase si říkám, k čemu upgradeovat, že jo? K čemu upgradeovat... to... ten stůl. Uvidíme, to je jedno. Dobrá, a ty pojď sem, ty mi pojď, co, železo, máme cihly. Si dáme cihly. Mimochodem mám já, jo, mám je tady, ok, dobré. Si dáme klasiku cihly. Teď se mi tady zasekli a nevím, jestli... no jasně, oni se odsunuli. OK, takový trošku pathfinding. Se mi tady zamotal. Dobrá, ty pojď sem. Děláme tohle. Tak, výborně. Už máme zase mlíko. Jajks. Kozy jsou teda pořádný. Tak máme bylinek? 15. Já mám docela dost bylinek, pojď sem. 3 mlíka? Oh, hej, počkej. Tady mi zůstal tooltip přesto, to je první takový
drobný bug, který jsme narazili. Kolik toho mám? Jednu, okej. Okay. Já mám další. Mimochodem, jak je na tom tohle? Jsou zraněný ještě? Dva jsou zraněný, ale léčí se. Dobrá zbraně, zbroje. Jo, já musím... Tyjo, 23-33. Wow. Za dva dny. To jako, jak prosím, pěkně mám udělat. 27, ok. My musíme udělat... vyrábět ty zbraně, ty zbroje. Musím podívat, co to vyžaduje. Tak, mrtvola... Ne, jo, vyupgradováno, dobrý, já si ještě neudělal mrtvolu, ok. Viátorem. Podělat mrtvolu, ty jsem zvědavý, kolik, jestli nám to něco přidá. Dobrý, armor, armory zde. Wow, železo, cihly, prkna, ajajajaj, to je drahý, ty kráso. To nevím, jestli přežijeme. To nevím, jestli přežijeme. Dobrá, 3 a 7 místo 2 a 6, myslím, že bylo, ok. Jasně, dobrá, pojď sem. Já nemám žádný rozbitý věci, nic nemůžeme opravit, zbraně, zbroje, prostě není. Na ten, ještě pojď zpátky, na tu druhou pec, ta by se hodila rozhodně. Železo a cihly budeme potřebovat dělat ve větším. 8 materiálů. No jako potřebuju to, že jo. Co si budeme? Potřebuju. OK, dobrý, necháme bejt asi... ty... Ta lopata se hodí. Tyjo, ty prkna, to dřevo je tady brutál. To dřevo je tady brutální, no. Mám 5 masa teďka aktuálně. 5 masa. Spousta těch vláken. Možná začnu nějaký sušit to maso mimochodem. Masa máme spousta. Je zbytečný to nechávat takhle. Já tam teďka bohužel jako nic nedám, protože nemám materiál, ale je to postavený aspoň, no. Je to aspoň postavený. A ty jsi unavená, ale ty se budeš léčit, takže ty pojď rybařit. Ostatní Demetrius ten je taky unavený, aviátor půjde na průzkum. Ty bys mohl... Ty bys mohl vyrobit jídlo pro zvířata. Abych neunavoval aviátora. Jo, fajn. Takže ty mi vyrob tohle a mezi tím ta chytá ryby. Jako v podstatě mi chybí jenom 19 prken, 3 ty nádoby, což můžeme dodat, to není problém, 2 železa. V podstatě, ale takhle asi jako v podstatě mi chybí jenom dřevo. Jako najít dost dřeva, tak můžu zdrhnout? Protože železo je otázka času. Kurňa, není to zbytečný tady zevlovat nějak jako dlouho? Ach jo. Dobrá. Konec. Velmi unavená, velmi unavený. Vy budete spát v tom. Já jsem ji nevyléčil, já jsem ji nedal tu medicínu. Ježišmarja, já jsem byl, ok. Počkej, Viátor má nejmenší vlastně z bágle. Já myslím, že má větší, že Demetrius má nejmenší. Oh, ok. To jídlo už je taky špatný. A mlíko je špatný. Tady bude plýtvání. A to pošleme vojákům, to bude dobrý. Teď otázka, kam chceme jít. Možná tady, jak bylo, tam bylo spousta věcí, nebo ta vesnice, tam bylo taky docela dost věcí. Texta. Building materials. Wood, tady není rozhodně dřevo.
Wood resources, ale podle mě to tam dává dohromady i ten otop. Ty věci na otop. Tak dělej, šup. A to jako potřebujeme, ale ne úplně nutně, nezbytně. Pokud já bych mohl dostat dřevo jako normální, tak rozhodně beru. Spíš. Takže materiál dřevo, to je taková asi priorita pro mě tady. Jo, počkej, možná my budeme muset zkoumat to, jak se to jmenovalo, Astrobellum, ne? Vlastně. Jo, ono to chtělo vlastně na cestu ještě zbraně, že jo? Au, oh, pozor. To je nové. Nebo ne? To je stráž, není tady nová? Kudy jde? OK. Panáček jde nahoru, obejde strom. Mě tady docela zdržuješ, čeče, ale... Docela hodně zdržuješ, ale... Oh, wow. My jsme šli horem vlastně předtím. Jo, my jsme šli horem, my jsme nešli tudy. OK. Nevadí. To vezmeme tudy. Aspoň se podíváme, co on všechno obchází. A on to může vzít přesto. To je docela dobrý, asi. spoustu věcí, které nepotřebuju zatím. Zatím spousta věcí, které nepotřebuju. Tady bude materiál, to musíme vzít. Vlákna. Lopata. Bylinky, ty bláho. Rotten food pro zvířata jako se hodí. Ježíš, on už je žlutý. On už, tyva, já už můžu jít jako domů zase. Jakože fakt, ale tohle je špatný. OK, materiál a dvě dřeva, to... Jo, jedna bylinka si říkám, že je k ničemu, ale... Je potřeba. Mám jich málo docela. Já myslím, že budu schopen nazbírat ještě další někde po cestě. Ještě tam je jedno naleziště, do kterého bych se chtěl podívat. Tady nahoře musíme, tady je... Sušený, jeden materiál, to je hodně špatný, jako, to není vůbec dobrý. Počkej, já jdu vlastně jinou cestou do pečíc teďka, okej, okay, nic. Tam bude materiál, ale už je, já musím mít zpátky. Bude nemocnej. No, vem to, okej, okay, domů. Utíkej, tam bude nemocnej. No, co se dá dělat, hold. Jep, už je nemocnej, fuck. A jako ta nemoc, ona se s ním drží strašně dlouho, když ji nevyléčíte. Ale... Nevím, jak moc ho to ovlivňuje, jako. Co to vyloženě dělá s ním. Nic moc. OK. Žíža. Další. Pojďte. Možná pojď spotřebovat to mlíko. Napijte se zkaženýho mlíka. Ty si pojď lehnout. Tak, máme ještě zkažený mlíko? Tohle máme, ok, ho máme docela dost. Tak, jsou všichni
napitý, kdyby tady nemělo být. Ještě si furt je skažené mlíko. Jaj, vodna, studna skažená. Teda voda skažená ze studny, Jesus. Okay. Pojď sem, pojď sebrat tohle, cihly. Ty seber tohle, ty jsou hladový zase, že jo, velmi hladový, do prčic. Máme fodr, dva tam naházíme, jasně na krmě. Ty vem dvě cihly, bohužel tam jako nic jiného, mě chybí, no, prostě. Mě to chybí. Ten materiál. Převaříme, uděláme maso nějaký, jídlo nějaký. Tak, ty jsi je nakrmil. To by mělo stačit na chvíli a jo, jako já nemůžu moc nic jako dělat. Nemám ani dřevo na... A nemám dřevo na upgrade, že jo, ty pily. No jasně, chybí dřeva, takže a já nebudu zpracovávat dál, pač ten upgrade by se hodil. Ten upgrade je asi relativně důležitá záležitost ze začátku, mi to tak přijde. Když tu pilu prostě nemáte ze začátku, že jo, protože musíte udělat a vy ji uděláte, ona je až v upgradeu. Ona je až upgrade pila. Jeden zraněný, dobrý, 28-33 je tragický, hele. Já nevím, jestli mi mám posílat ty... Jestli mi mám posílat ty cihly, no nechci posílat ty cihly, ale příští den je boj, to je špatný, jo. Kdo má největší, Aisha má nejvíc, že jo, místa. Aisha by si měla jít teďka lehnout, mimochodem. Já ji vyléčím. Bude si lehnout. Ten rybaří, ten odpočívá. Co je tohle z toho? Jo, vyléčili. Jasný. Tak, a ty si půjdeš taky odpočnout, aby se ti to léčilo. No a tenhle rybaří, necháme ho rybaři, protože já fakt jako, já nevím co bych dělal teďka. Co můžeme dělat? Materiál nemám. Maso vařit můžeme asi. Není úplně nejnutnější. Na ten sběr sběr té vody jsem se chtěl podívat, jestli by to šlo. Ještě on do rybaří a uvidíme, zkusíme se podívat, ale... už mám zase mlíko. Ale já myslím, že potřebuji nějaký dřevo na to. A to se mi nechce dávat teďka vůbec. Dřevo je absolutně nejdůležitější surovina. Což jako na jednu stranu dává v poušti smysl, že jo? Pač toho dřeva tady moc není, ale... Na druhou stranu... Si říkám jako, že dvě tyhle sty, ty vole, okej. Okay. To rybaření je takový vždycky velmi, řekněme, takový zklamání z toho, co vyleze. Sušička, jo, tři dřeva a dvě a sběr vody je šílený, ty bláho, jedna, dva, okej. Okay. Dobrá, tak jo, konec, no. Dobrý, přeskočíme. A Demetrius nepůjde. Ona je lehce nemocná, to ona se furt nevyléčila. Tak půjde Demetrius do toho města. Tak půjde Demetrius, já ji nechám vyléčit, ok, necháme ji vyléčit, dobrý, půjde Demetrius. A půjdeme to, a půjdeme spodem možná teďka, tady jako já jsem tady do té oázy, Textile Green, Wood Resources, tam je minimum, to je strašný Wood Resources. Plenty Building Materials, Stone Pit. Nebylo tam potřeba, tyjo, škoda, že já tady nevidím ty zavaleniny. Lopata tam byla třeba, že jo? Vezmeme tam lopatu. A vezmeme jednu low... Jednu vezmeme, okej. Okay. Tak tam něco zapálíme. Starské venči. A já ji to můžu nechat, že jo? A pak si ji vzít. Okej, okay, dobrý. Dělej, pojedeme. Pojďme nahoru. Tam myslím, že byl rubble. Tady je rubble. Tohle je roz. Tohle z toho vykopeme. To se šlo tudy? Tady můžu spálit tohle, když to je k ničemu pálit, ne vlastně? Ne, počkej, já jdu špatně. Ok, šajt. Tudy. No to je taková ta perspektiva, to je taková divná.
Kudy? Kudy? Tohle z toho odkopej. Jsem doufám, že tam budou věci teda. Něco tady je. Možná tudy povede cesta. Uvidíme. Že tam v té vesnici tam toho jako za stolik nebylo. Rozhodně ne nějaký jako materiály. Tady musíme spálit asi tuhle mrtvolu. Hele, ještě, že jsem si vzal tu louči. Ok, výborný materiál. Jak to tady vypadá? Ježiš, tady je věcí. Doufám, že tady nebudou stráže. To by bylo divný, kdyby tady byly stráže, když je to zavalený. Tady je materiál. Wow, ok, to je zlatý důl. To je doslova zlaté. Další lopata. Wow. Ok. Wow, kámen. To můžeme poslat ještě. A další mrtvolka. Počkej, takže jednu určitě musím spálit. A tady je to taky zavalený. Kolik máš místa, holka? A dokonce by to dá louč. To mi dá brushwood určitě, takže pojďme spálit tohle s tom. Kolik je? Už začíná být čas, ale my jsme docela blízko, takže to je v pohodě. Spal to. Tak. Doufám, že to... Ne, ok, nezraní. To si tak na chvilku uvědomil, jako, co když začne hořet. Wow. Materiálu je tady úplně šílený množství. Tu louči nepotřebuju. Já jsem měl spálit tuhle mrtvolu, tam ta je zbytečná. Materiálu je tady tři mrtě, hele, fakt spousta. Tuhle jsem měl spálit, ne tuhle, ale to je jedno. Ty kráso toho materiálu. Dřevo potřebuju, ale to by mohlo být tady v tom monstom. Tady asi ne, ale tady jo, možná tady i dřevo nějaký bude. Ne, samý materiál. Počkej, zkusíme sem ještě. Poslední věc, tohle. Chci to prozkoumat. Čtyři prkna. Tu louči tady nech. Ještě pojď tohle. Jsem chamtivej. Chci všechno. Musíme to obejít, ale to je na prd. Oh, nice. A další lopata. Všechno to vem. No to nemůže vzít. Já po pěti jenom. Ok. Tohle nepotřebuju úplně nutně teďka mít. Dobrá. Šup, panem. Ne. Obejdí to. Já jsem zapomněl. Já myslím, že to je jako překážka, nepřekonatelná překážka. Ono samozřejmě přesto přejít může. Dobrá. Tady je to. Wow. Ok. Tady je věcí. Kurně. Ne, nadarmo jsou ty věci, řekněme, zavalený. Ne, nadarmo je musíte se prokopat tam, ale jste za to štědře odměněni, že? Nějakou jako takovouhle bohatou odměnou, jako je spousta materiálu a dřeva a všeho možného. Wow, ok. Dobrá, tak jo, konec ale. Konec dne. A blíží se útok, což nebude pěkný, pač jsme slabí. Já můžu ještě poslat tady jeden shooter tam, aby ho posílili ještě o jeden bodík, ale to bude, i tak dostaneme na kokos, což bude, ok. Což nebude hezký. Jo, každopádně pro dnešek to bude všechno, další den, noc by bylo už moc dlouhý, takže si to necháme zase na příště. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Seed Survival Glory a Victy, sami se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.